Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Back 4 Blood. Doufám, že si videku užijete, že počulujete a enjoy, jdem si užít zombíky. Zatáž se a střílíš, brkovnice mají smůlu. Snipery? Na dálku. A! Vector. Hello. Can anyone hear me? Is that you, hon? How are you hanging in there? Ten toolkit. If they catch me in here, Těžko říct. Dobrá jsem. Ach jo, no, jistota jede, nikdy neví. No, jako není úplně blbej nápad mít tu beretu. Tak já mám sniper na dálku. Dělá velký damage. Ty máš hru, že ty máš broknu jako sekundár, že jo? Jo. A někdo ARka? Jo. Reckon you're gonna need one of these before the day's out. Mind if I do? No, já dám. Pozor, sniper na věži. Levá strana. Dostal hit. Druhý hit. Jo, dobrý. Nevíš, jak já ho bral pistolí. No, jako to toho kam jich nosím. Ta medkit. Mám. Nápodobně. Co tam je? Zabroknu? 870. No právě. Pojď k tačkovi. Já jsem myslel, že ty hračky berete. Kým mám? Ne, on má brokovnici, berete sekundár. Brokna, brokna jiná. Potřebuje něco na dálku. Kam z brokovnici nedostřeli. To mám beretu. To však. Sekundár. Říkám, že potřebuješ. Minus. Já mám jeden ze tři je minus. Ona je přesnější ta Remingtonka. Sniper minus. A to nemůžu skoupovat. Tak ono není těžké jich trafit. Já nemůžu vůbec přibližovat. Já nemám lampy potnuté. Lampy, nemůžeš dobrat tu M-ku? Co?
Můžeš ho zobrať? Nemůžu, já mám tu snipu. Tak je zober, však nepotřebuji snipu. Ne, jedu s tou snipou. Už na ní mám věci. Na co to chceš? Pánové, dveře na toolkit vrenčený. Do fallback z druhé strany. Bedna na attachmenty. Plus 357 Magnum Fialovi. Bagetta 95 tady fialová. Ještě keby, že tu je attachment na... Je tam magazín zlatý. Koga se vezmu tady tohle? Y'all might want to take a turn. First aid cabinet. Keeping that for me. I'll take that. First aid cabinet there, and most likely the last aid you'll get for a while. Putem. Kemper minus. Odjebat tady ty dvě. Ubíjají úplně. Potřebuji nějak extrémně zoomat s tou puškou. A je dobře, hey, přesný. Až keď čupíš, tak ani děcko na tebe neskočí. No to jo. Tak, tak, zítra budem držet palce. A ti to brdě dobře dopadne. Hlavně je nespadno do té díry. Okay. Aha. Já, kurva, do té, do které mě málem zhodil. Randomák. Za málo. Minus.
Moje mini. Oh shit. Jakoby tu tě sejhrausy nejsou vůbec také friendly, jaké byly v základné hře. Ne. A co chceš si v jejich doupěti? Damage inflict. Upsík. Deagle and Fuego skill. Tyjo, Deagle, už mám snad. Dámy a pánové, tady vidíko aktuálně zapíchnu, doufám, že jste si houžili, počilovali a naviděnou u dalšího videa.